Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milí moudrý, hodně štěstí, zdraví. Ty koko. Hned něco na začátek a jestli to vystřihneš jak vole v Riveshouse, tak je zabiju. Ne. Kámo, to není hobby horsing, že ne? Počkej, vole, ale jak to funguje do píči? Pičo! Kurva! Skvěle všichni. Jeden dárek. Co ti další život, a hodně peněz a všechno, co si vzpomeneš. Tak, tady ti s Davidem dáváme dárek. Ty pičo! Jsi zabili bombaj. Hodně štěstí, zdraví, štěstí, lásky. Štěstí, zdraví, peněz, sexu, hodění, porna, aut. Ano, správně. A hodně peněz. Ještě jednou hodně peněz. Tady máš profil kapučínovej flavor liquor. Tady nějaký jako bomby. No to bude podle mě třeba vaječňák, ale kapučínový, takže když tak mámě nebo tak, kámo. To má, kolik to má? To bude málo 17%, procent. to je nějaká Tak pro mamku, kámo. No jasný. Tak kámo, vše nejlepší, hodně štěstí, zdraví a tady máš něco od nás. Ty pičo. Jsi zabili rumy. Tak všechno nejlepší. Děkuju. To se spraví. Ne, nebyla, tam musíš dát si tu příčku. No tam dám potom, vole. Takhle dali ze hra, ne? No, a to tam musíš nastrčit. Ty vole, ty tady sedíš 5 vteřin a už to Já jsem rozjebeš. nosil celou dobu. Já bych si asi nesedala. Spraveno. Není to moc v pohodě. Aha, mrtky. Zatím klid. Pal. Hrot bude, až dáš ten 5 litr. Už já jo. No tak to jsem tady. Ty dobré jsou dobré. Vidím takový docela stejně. What? Oni se z nich vidí docela dobře. Takhle to nejsou svařisky. Ne. Jsou smlčí. Na motorku. Jo, vlastně, pojďme tady. Ty vypadáš jak takový ten motorka. Jo, někdo sem přijel. Tak já nevím, proč jsme šli s tím. Jdem tam? Protože tam být nemůžeme. Protože tam... Já jsem říkal, budeme celou dobu tam na tom stýně. Pojďte ven, když jsou otevřený vrátka a tam je to úplně jedno. Já jsem to říkal, co ono to předtím. No protože jsme nevěděli, že hrotne. Tady pecky, ty. Musíš si udělat tam. Dám pak pecky do nice. Tohle je takovej, říká se tomu shot a tohle je původní metodika. Jako úplně původní, to už používali cavemen. Vynalezli jsme i jiný, ale tohle je taková ta klasická, že jo. Nemám kapesník. Cože? Posouš mi na oči. Pálo se. Jak od piči jsou. Ty máš v obě světlo. Dobrý, já myslím, že jsi úplně hotovej. Jsi úplně ready. Tady kempiš uchal. More, co ty tady kempiš uchal? Já čekám na chcení. Co tady užíráš po tady? Řekni, co by si z toho byl? Proč tady to je načlý? Proč to je načlý a je to schovaný? Máme ho, přistihli jsme ho při loupeži. Potřebuju spis, pane komisař. Zatkneme ho, jde do tepláku. Já jsem původně chtěl jít čůrat, protože jsem potřeboval hrozně moc čůrat a
Petr mě poprosil, abych ho tam zabouchnul. Tak jsem se tam jako lelkoval a tak a pak jsem tam viděl prostě jako hodně jídla a já mám prostě jako rád jídlo. Takže jsem tam otevřel ten balíček chipsů a trošku jsem to tam vyžral. On bych čije za zádama normálně. Tak tomu nevěřím. Tak tomu kurva nevěřím. Tak tohle je absolutně neuvěřitelná věc. Teď prosím tě, slyšel jsem tady od tebe neuvěřitelnou věc, protože že pokud tě vezmeme domů, tak... Takže chceš domů? Pro bundu? Jako, kdybychom to s Markem provedli teď, tak si myslím, že já jsem za hodinu konec. Třeba za hodku, děláme lehký trip a pak se na finále dáme strojírenství, ale jakože finální zkoušku, diplomku. No, Mody psal do skupiny, že jako máme přijít na 6, že bylo otevřený vrátka a vrátka byly zamčen. Pátro, reálně, horší scénář už je jenom, že se to spálí nebo zboří. Děláš vidneří. Tam mi zakázali bejt s tímhle. Tady, dej tam popal do hajku z toho, to dával vždycky Salieri, že ho v píči tam, a pak nadával Wallimu bomby. Bomby, teď je to dožávaný jak kunda! Jak 15 na první sex, Marel. Všichni berou skurvený kokain. A prostě extázy. Je neuvěřitelný, kolik lidí jich to bere prostě. Jsi v klubu, hraje muzika a najednou se člověk zvedne, poklepá na svých 8 kamarádů a všech 9 jdou prostě na hajzl. A na hajzlu jsou 30 minut, dokud to všichni nevyšňupají ze svých prdelí. A je to prostě brutální, kolik lidí, ale jakože v mém okolí, že prostě nějaký moji společní známí. Hrůza. Kluci tady přivezli 5galonový barel vody prostě. Ne, 1galonový, 5 litrový. A já jsem byl jako, wow, na co to mají? A to je jasný, oni chtějí tady využít slabomyslnosti jednoho z našich kamarádů proto, aby ho kurva zabili. Zdravím. Jak to dá? Chodí tady takový... Zalez! Chodí tady takový čurák s tím. Už 2 roky jsem v ulici. S Brindákem batmanovským. A další čurák, co mám, vole, Hexit Braille. Normálně, vole, hraje čarovnej Minecraft. Tohle město je hnusný. Hnusný jako moje černá duše. A já, vole, se tady snažím přežívat. Co jsi udělal? Kde jsou ty rukojmí? Víš, kdo já jsem? A tohle je jako by ta normálnější část těch lidí tady. Pomsta. Tohle je ta lepší část. Ta lepší. Jasně, to píčo, skurvenej, vole. Nesnáším cigarety. Kde jsou? Já jsem pomsta. Do půl čtvrtý. Mám tam tolik. Už jenom z plašky, nechce se mi do toho. Ale nebudu plejtvat Plzeň, kámo, je to Plzeň. Ale jak to je začalo? Prostě přišli lidi a klid, víš co, přišel Reeves a spol, dal si pivko a klid a zatím jako takhle nevím, jako Řízek tady zatím dává bomby, rakety. Už jde ten debil. Nepomlouvej buzeranta. No, přesně, kokot. Máma vůbec nepochopí, že tam pulapnu, vole, kolik je? 8 něco, 3/4. No, tak to řeknu, že si jdu ještě na rychle domů před kalbou. Pro zemní bombu. A už teď jsem píči, ale píču. Doslova na všechno jsem byl pozvaný jenom. Víš co? Kámo, ten tady jde jak posranej, buzera, ten zasranej. More, týpek má černou ovci a jede jak bába, kámo, pro rohlíky ráno v 7. To, že je černá, to má nějaký vliv. Jo. Chceš černý bávo, aby si mohl jet pecky rychle. Víš, jak to myslím? Když máš bílý bávo, tak černý jezdí rychle. Klid.
právě spáchat hrozný věci. My jdeme prostě si získat extrémní pecky hroty, aby jsme dělali extrémní pecky hroty. Ne, ty tam nechoď. No to můžu, ne? Kurva. Ne, teprve jdu. Ne. To bys udělal obrovský hrad. Já ne. Tak já hraju. Máš člověk má třeba 5 až 7 litrů, to má 5, takže když máš úplnej výdech, úplnej nádech, tohle je chcípeš pence. Ale mě Musel táhat třeba tady to, z tohohle, třeba Jdu rozlejt panáky, debile. víc a ještě by ten kotel musel být 3krát. Možná větší. Ty taky máš svoje taktiky, když já ti říkám, že budeš taky. Co děláš tady, vole, triky? Já neumím triky, nejsem Československo, máte Ty vole, já mám tak po 3 měsících panáka. kluci, nejste tam vidět. Oh. Tak, super, jo. Super, pozeraj ty dva u sebe, tady jo, pokračuju. Co ti? Co děláš ještě nevím? Garante za sebe. Čeká se, ne? More, já si myslím, že tady budeš pít sám, ne, debile. More, proč si myslíš, že si to nalejná dohromady, aby si to vypilo společně, more. Ne, aby ty si tady plácnul na kameru, vole, že hej, Zig Heil, vole, dáme si panáka, more. Potřebuji, aby mi někdo prodal tohle cígo. Tak od toho jsem tady já. Toto je cígo značky Winston. Jako pan Winston. Ty, Jakube, jak jistě víme, máš rád cigarety. A proto bych ti doporučil, aby si odkoupil ode mě toto cígo. Prodáno. Pivo. Když jsem si tady schoval pivo a jaký čurák to dostal. No kámo, ale jo. Nikdo se nic nedoví. More, co ty? Říkáš tu čura. Já myslím, že dáme cigo. Máš všichni pivo, nebo já klidně přinesu pivo, jestli to, ať nemusí do lednice chodit. Já to mám hodně daleko k té lednici, no, takže já udělám jednoduchou věc. Otevřu se lávač. Jaký styl oblíkání se ti na pohlaví, který tě přitahuje, nejvíc líbí? A je to... Když nevypadá jak řízek, vole. To je v píči. Peter Spica. Jaký byl největší věkový rozdíl mezi tebou a tvojí partnerkou? To je v klidu. Obou dvou nám bylo 17, takže klid. To je lepší než řízek, tak o 15. Kámo, extrémně dobrá hra, ale prostě tyhle... Extrémně blbý lidi dostávají extrémně dobrý otázky, jakože ty vole, jakože já, který dostane rozdíl ve vztazích a řízek, který dostane vyber, kámo, tvoji nejoblíbenější barvu. Prostě kdyby to bylo obráceně, top. Absolutní kino. Pane Havelníku, pochyboval jste někdy o svojí orientaci? Asi ne. Asi ne.
Už tady začínají lítat otázky ty vole, o naší sexualitě, o našem panictví a někdo tam zmínil o tom, jestli někdo druhý mu lízal koule. A hlavně jestli měl chupy mezi zubama. Ale víš, co znamená slovo pátek? Nevíš? To znamená zakázaný uvolnění, protože se zakázaný uvolníš jak pecky prostě. Pecky, bomby, piva, bomby, blitky a bomby a tak. Pivko do hlavy, a je to Varior a zapije to panákem. Kde mám mody auto? Určitě. Ukapéro na kameru. Ne, Proč? že bys tam nevyšlo. Moje Ty vole, šílený koň. Jak se jmenuje? To dělá zvuk. No to si dělá špatně. Co dělá to? Pak ne břichomluvec. V tuhle chvíli jsem jakoby teď asi úplně jako píči, kurva, ne, vole, nebimbej mi do záběru, kokote. A furt mi tady, vole, kámo, čum na to, ty píčo. Já tady normálně můžu dělat jágra jak píča. Takže, teď jdem na dobrodružnou cestu pro piva. Jdem pro pivo. Vole, jak moc je nebezpečná cesta pro pivo? 10. Tak správně, já bych řekl možná 30, ale hodně nebezpečná je cesta pro pivo. Protože nikdy nevíte, co vás zaskočí. Tak, jdem pro pivo, kurva. Říká mi Linda. Je to moje dlouholetá kamarádka. Vždycky mi zachránila život. Každý den mi zachránila život. Je to hodná holka. Tam byl dobrý. Takže s Lindou pokračujeme na náš večírek. Je to hodná holka, fakt moc. Doporučuji každému, ať si pořídí vlastní Lindu domů. Protože Linda je to, co vás drží při životě. Hele, a co hlavně, ať ten pes neposere? Sedačky z muflona, ne, ty debil. To ne. 3 hodiny zpátky vylil celý pivo, myslím, že to byl Riffs. Tak jsme to vyndali jako vylili, ale nemili jsme to, takže možná... Ok, to je jedno, ale ta lednice je stejně tady. To je to, co jsem si koupil do bytu, která mě ta kurva podvedla. Nikdy nechoďte z bydlet s holkou, která je prostě svině skurvená, trapná, hnusná, plesnivá, vole, ze všivenou kunduma. Jo, to je jak si bydlel na tom luníku? Bez píču. Mám píči, že jak to je? Hej, oni jdou na cígo, jdeme na cígo. Protože to tady takhle přesně. Jako do fajfky to chceš narvat. Už posítil ty díry, tak přesně tak. Tyhle tam je ještě kus zelený, hej. No, je to fresh, podívej se na to. Klid. Prostě klid. Tam bylo světlo. Jo, děkuji. Ne takhle jakoby ten kvátno. Musíš rozumět fyzice, kámo. Rývsace. Rývsace na matku. Syndrom rývsace na matku. Rývsace na trap. Kapesňajs. Šnuptychl se tak. Za mnou se dějou zajímavé věci, takzvaný sudecký věci. Tady budoucí učitel dějepisu a zeměpisu, tak vlastně tam stahoval trávu To je Venuše. z toho, z fajfky. Protože tady přišel nějaký vole... Čelavě? A jo, tam je vole člověčina. Mě zajímá, co tam má na kolení, že mu to tak vytáká. Tak zhasni, ale zjistíme. To uvidíme bez toho.
To je tady. Tady. No tady, kam to je nějaký výboj. Ty piču. Hej, jim to probíjí. Ne. Ne, to je jenom světilky. To je inter... To je inter... Podívej se tamhle za oknem. Běž tamhle k ním. Počkej, ale nevidím. To vypadalo úplně, víš jak, museli jsme prozkoumat creepy situaci. A nesmíš svítit. A pojď, Stačí? jo, a dívej se na nás. Chvíli, za 5 vteřin, čum. Nic nevidím. No tak vole, Tak seš úplně slepá. Řízko, ty se mi vůbec nevěnuješ. Já s tebou chci povídat a ty se mnou vůbec ne. Já s tebou, když jsem ti říkal, prosím Nikolko, říkám ti Nikolko, a ještě jsem si k tobě sedl. Ani Dobrovolně. hovno! Dobrovolně. Tak já tam za tebou. Ale ty si se mnou ani nepovídat, tak musíš asi nahodit téma. A jaký? Tak Zvířátka. Peťo, Mrdání. Já si myslím, že na tom si rozhodně máme co říct. Co meleš? To proto máme oba rádi. Mody to má taky rád, takže ty to taky musíš mít Petky ráda. Já si myslím, že dneska, jako když má tu oslavu, tak bys mu měla dát Dneska nějaký... ne, on nemá velkou postel, tak nesmí, já jdu domů. A anál narozeninový nebude. Já vždycky... Debil! Vede, kurva! Zavři! Počkej, to je podplacený, tady ta video. Počkej, ticho, já ti řeknu moudro dne. Moudro dne. Ticho. No, já dám asi takový klasický moudro, jako chce takový normální, jako prostě nikdy nepíchej holku, dokud si neviděl jí mámu. Viděl jsi mámu tady. Než jsem to? No. Ne. To je nejlepší pivo, co jsem kdy pil. Normálně má to 4, hodně procent. 40 hodně procent. Vožer se z toho každý řízek, když jich vypije teda dost. Kámo, co to je? Kdo to byl? Kámo, kdo to byl? Kámo, tady nikdo není. Kámo, tady se děje něco paranormálního. Tady podle mě fakt straší. Měli pravdu, že tady podle mě straší, ale já vím, myslím si, že vím, kdo by to mohl vyřešit. Podle mě to vyřeší Sherlock Holmes. Jsme se na Sherlocka Holmes. To je Sherlock. Naspal. Pane Holmesi. Prosím, já tady potřebuji dýmku dodělat. Mám takový podezření, že tady straší. Hrot. Protože se najednou zabouchly dveře. Já jsem dělal reklamu na Personal Urquell. Najednou už jsem zabouchly dveře. Hrot. Místo činu. Tohle je normálně. Tady to zavřete všechno, tady se nesmí nic kontaminovat, jo? Nic se tu nesmí kontaminovat, tady byl pachatel. Extreme Road. Extreme Road. Asi nějaký kámo... Aliens. Uvidíme. Důkazy hledám, burt, pecky. Něco se tu děje. Něco, co už jsem někdy viděl, něco mi to připomíná. V tom bude určitě nějaký klíč k tomuhle zámku, k tomuhle celému případu. To, co jsem viděl v té vaně. Hej, ty jsi úplně čurák, že jo? To je debil. Hej, ty debil. Komu to nesedlo? Ripsovi to nesedlo. Já nevím, kámo, se do toho vysmrkal.
Kámo, ten hodně nesl. Kámo, já nechápu. Já prostě najednou se otočím, jdu se napít piva a najednou na mě. Řízek blije. Taky nechápu, on vždycky se vylej pod stůl prostě, on nikomu nic neřekne. Já už nechci znova, kámo. Pomalu si sedej. Další stopa. Tahle židle je úplně divná. Nespadl jsem, odešel jsem. Takže vypadá to, že na vlog jsme tady byli my sami. No, ono, víte jak to je, prostě jednou to je tak a jednou tak. Prostě mám pivo a mám to v píči. Tak. To teď se podle hoši. Je to rozmažné. A jo, má tam ještě nahuleno. More, Tam je grc třeba neuděláš toto. na zahradě, ale grc uděláš hodně, tak ty jsi nomé. More, hlavně, že máš slzy v očích, které byly. Kámo, viděl jsi to? Ne, neviděl jsem. Piko a hrák jsou v pohodě. Když žádnou drogu neměl. Student právnické fakulty, by the way. Jeho největší přepal života. Mně nejlíp, brácho. Dámy a pánové, sešli jsme se zde, aby jsme uctili památku Rivse Reminisce Řízka, který bohužel už stočil svůj poslední kýbl. Byl to frajer, byla to legenda. Už nikdy nikdo z nás nezažije volání Václavě v 11 večer, kdy Jakub ležel mrtvý na asfaltu. A pak pár facek, několik sprostých nadávek, výhružek a smrt. Už nikdy nevyjde další video s názvem Kýbl. Už nikdy nezažijem tu největší srandu na Renaissance, co jsme vždy zažili. Tuny alkoholu, drog, kurev a zábavy. Děvkář. Moje srdce skončilo v rakvi s Rivsem. Už nikdy život nebude takový, jako byl. Asi se k němu za chvilku připojím. Dnes tady pro tebe čestně posílám tvůj poslední zigár. Už to mám, kámo. Už jsem tomu na stopě. Tamhle. Tady jsou dvě příšery. Tady někdo prostě hrotí. Tady něco je. Půjdem dál, na stopě jsme. Tam je něco tam vidět?
Tam něco je. Tam jsem něco slyšel. Oranžový světlo. Hrot. Běžme. Pecky. Běžíme hnedka. Stůj pecky, kriminální more. Pičedu. Teď musíme potichu. Voda lid, kdo to kurva je. Ty, stůj. More Reeves. Zuhaj, ty von, co děláš? Alter ego, pičo. Schizohroty. Bohnice pecky. Hotový jsem. Co děláš, more, tady? Kouřím cigo? Hrot. Proč jsi tady ty? Ducha hledám. Jakýho? Tebe. Ne. Já jsem vždycky pravý. Chci si sáhnout. A co je, more, tohle? To je prostě radlo. Klid. Další úspěšný případ za mnou. Ty vole, že by to byl Reeves, to bych ti v životě neřekl. Ale ty vole, mohl jsem to čekat, vlastně. Galon na zemi, pár petek. Nasráno ve vaně, víš co, classics. Prostě všechno to vedlo k jednomu slovu, všechno to... Hrot? To byl vlastně klíč. Celou dobu jsem ho měl před nosem, nikdy jsem ho neviděl. Byl jsem pecky. Promluvil ke mně Bůh 5L. To je Bůh života, smrti, kyslíku, hodně kyslíku. Ten ovládá živly. A zabil jsem se 2krát, protože jsem měl jednu taktickou blitku, která mi nesedla. A první byla trošku, že mi nesedl panáček. No tak to se stává, ale žádný fontány, nic, takže vlastně jako klid. Ještě něco tam máš v zásobníku? Kysličník uhličitej, ty vole. To je ono. Otrava kysličníkem uhličitým, ty vole. Stará budova, žádná ventilace. Způsobující halucinace. To bude ono. Celou dobu všichni vlastně viděli jenom výplod nějaký blbý fantazie. A přitom to byl Reeves, ty vole. Že jsem to nevěděl dřív, ty vole. Asi mi to taky lezlo na mozek. Ale jedna otázka tady stále furt zůstává, ty vole. Kde se vzalo to prostěradlo a proč ho měl Reeves na té hlavě? Na to se bude muset vrhnout ještě. Con los terroristas. And do the Harlem Shake. Já myslím, že dnes jsme byli svědky mnoha aktů. Blair Witch. Paranormálních i sériově normálních. Podle mě to bylo hodně normální, takový klasický bych řekl. A myslím, že jako dneska po dnešku nebudeme všichni jako jsme byli doteď. Podle mě... Myslím, že my se si víc budeme vážit těch věcí, co jsme jako by měli dřív a věcí, co jako teď nemáme. A myslím, že si z toho všichni něco vezmeme. Ale máme naše přátelství. A to je to nejsilnější. Cítím se jak poslední samuraj. Jsem najebaný piča. Víš jak to je, prostě jednou jsi nahoře, jednou jsi dole. Kolik životů máš, tolikrát jsi člověkem. Brzdej
Ovšem asi jako největší hrot asi zatím, nebo takhle, největší hrot byl, když jsem před 2 rokama na 18. vlastně už před 3, Prochy dojebal hulem takovým způsobem, že nebyl schopný ani koukat, ani dechat, byl na dasu celou dobu. Piju pivka, bomby, pecky, přepáleně pivka. Pecky, bomby, pivka, tamto. A tak to je prostě to je asi všechno, co bych řekl. Pozdravuju všechny a jdu do píči. Vede, kurva! Zavři!